Krásný den, přátelé. Jelikož máme takové velice náročné období a často se mě ptáte, jak můžete si pomoci, jak můžete spacifikovat různé anomálie vašeho stavu, vašich bolestí, vašeho psychického nerovnovážného stavu, jak můžete si pomoct, když se cítíte, že jste nervózní, když se cítíte nedobře, když máte různé bolesti nebo prostě když máte nějaký psychický i fyzický problém. Jednou z možností a takovou velice jednoduchou možností je technika, která pracuje se změnou stavu vědomí. Velice jednoduchým způsobem za krátkou dobu vám může pomoci od různých právě nepříjemných pocitů a nepříjemných stavů vaší psychiky i fyzického těla. Tato technika spočívá v tom, že si uvědomíme a pojmenujeme tu problematiku, kterou máme, ten problém, který máme, a pomocí aktivační věty a pomocí poklepů na akupresurní body, určité vybrané akupresurní body, můžeme ten daný stav zlepšit, zmírnit, změnit. Úplně totálně můžeme se cítit po aplikaci této techniky, úplně se můžeme cítit jinak, tedy lépe. Takže spočívá to v tom, že například, když budeme chtít si pomoci od nějaké nervozity, od toho, že třeba máme díky té nervozitě staženou hruď nebo stažené břicho nebo cítíme, že máme stažené celé tělo, tak tuto situaci pojmenujeme, tedy máme stažené celé tělo díky tomu, že jsme nervózní nebo že pociťujeme nervozitu. A samotná ta technika, je to technika, kterou vynalezli dva psychologové, a jeden se vyznal i v čínské medicíně, takže ji popsali a potom uvedli mezi veřejnost. Tato technika vlastně pomůže člověku v tom daném momentě tu situaci změnit a napravit. A může se s ní pracovat i dlouhodobě, může se s ní pracovat i potom na nějakých větších traumatech a na nějakých větších zátěžích emocionální rázu v těle. S touto technikou běžně pracuji s ní mezi lidmi, když mě požádají a chtějí pomoci, tak pomocí této techniky můžu těm lidem velice rychle a snadno napravit různé jejich psychické nerovnováhy. Takže když tedy jsme říkali, že vás trápí stažené celé tělo z nervozity, takže vezmete svoji levou ruku a pravou ruku a poklepete mírně na tuhletu oblast. A při tom poklepu říkáte, vím, že mám stažené celé tělo nervozitou. Přijímám to a mám se ráda. Znovu zopakujete tuto větu, vím, že mám stažené celé tělo, a přijímám to a mám se ráda. Takže to je první bod. Druhý bod je potom důležitý bod pro lymfu a lymfatický systém, tedy i pro tu akupunkturu a akupresuru. Je to bod pod našimi klíčními kostmi. A zase řeknu, vím, že mám stažené celé tělo a toto přijímám a mám se ráda. Jakože člověk ví, že i když není v rovnováze a v pohodě, tak to prostě přijímá, a i tak se má rád, i tak to prostě bere, protože doufá a ví, že se to za chvilku spraví. Takže masírujeme oblast pod klíční kostí. A říkáme tu větičku, vím, že mám nervozitou stažené celé tělo a toto přijímám a mám se ráda. Potom už tu větu říkáme v kratší podobě a poklepáváme na temeni hlavy a říkáme jenom nervozitou stažené celé tělo. Nervozitou stažené celé tělo, nervozitou stažené celé tělo. A přejdeme do oblasti za uši, tam je taková oblast kostí, malých kostí, taková jakoby naše druhá malá páteř. A tam poklepáváme a říkáme nervozitou stažené celé tělo. Zase to několikrát opakujeme, řeknu tak
4krát až 7krát, záleží, jak máte možnost a čas. Pak si chytneme na lalůčky, uší a zase potaháme trošinku, pomasírujeme, proštipkáme a řekneme nervozitou stažené celé tělo. Nervozitou stažené celé tělo. Přejdeme na oblast před ušima a spánky, poklepáváme spánky a oblast před ušima a zase řekneme nervozitou stažené celé tělo. Nervozitou stažené celé tělo. A přecházíme na oblast obočí a zase řekneme nervozitou stažené celé tělo. Nadechneme, dýchání sledujeme, dýchání hlídáme, přitom je důležité dýchat nosem. Při každém z těch poklepů dýcháme nosem a ten dech hlídáme až do břicha a řekneme stažené celé tělo. A jdeme na oblast pod oči a zase dýcháme, prodechneme a řekneme s nervozitou stažené celé tělo. A zase to zopakujeme. Záleží, nemusíte to počítat, je to taková intuice, kdy to vlastně tak nějak intuitivně zopakujete několikrát. Jdeme pod nos a zase řekneme nervozitou stažené celé tělo. A poklepáváme oblast pod nosem. Pak přesuneme na důležitou oblast a to je oblast našeho nosu, špička nosu a řekneme nervozitou stažené celé tělo a poklepáváme špičku nosu a takovým trošku razantnějším způsobem. Ano, tady je velice důležitý akupunkturní bod. Stažené celé tělo nervozitou, můžeme, jak nám to přijde. A potom jdeme na oblast pod rtem, oblast brady a řekneme stažené celé tělo nervozitou nebo nervozitou stažené celé tělo. Prodechneme, několikrát prodechneme a pak uděláme s našich rukou pěsti, nadechneme a řekneme nervozitou stažené celé tělo a proboucháme celý hrudník, hlavně oblast brzlíku a podpoříme celý svůj lymfatický, nervový a hormonální systém tím, že takhle proťukáme celou hruď a zase říkáme nervozitou stažené celé tělo. Ona ta technika potom ještě pokračuje, ale pro takovou první pomoc můžete použít tady těchto pár bodů a až se tak jako uvolníte, tak potom můžete zadupat nohama a říct si nervozitou stažené celé tělo a potom celou tu cestu znovu zopakovat. Tedy začínáte zase tady na té hraně, poklepnete hranu, řeknete tu aktivační větu, jedete dál pod klíční kostí, řeknete aktivační větu, kterou máte, co vás momentálně zlobí, poťuknete na hlavě, za ušima, poštipkáte uši, proťukáte a promnete oblast před ušima a spánky, jdete na obočí, proťukáte obočí, potom jdete pod oči, proťukáte oblast pod nosem, špičku nosu a oblast brady. Pořád hlídáte dýchání, hluboký dech nosem do břicha a nakonec uděláte pěstičky a zabušíte si na svůj hrudník. A zase prodýcháte a na úplný konec zadupete nohama a uzemníte se. A tohle opakujete několikrát dokola, říkáte tu aktivační větu, říkáte ten problém, který vás zlobí a uvidíte, že po krátkém čase se začnete cítit úplně jinak, začnete cítit, že se vám rozproudila krev i lymfatický systém v těle, jako byste ožili. A cítíte, že se ten váš problém proměňuje, cítíte, že jste to jakoby spacifikovali a můžete potom postupovat pomaleji nebo potom můžete tuto techniku pomaličku opouštět. Výborné je to v tom, že to můžete dělat kdykoliv a kdekoliv, kdy pocítíte, že potřebujete nějakou pomoc, nějakou techniku při své
nějaké anomálie ohledně psychiky, fyzického zdraví. Je důležité vždycky správně pojmenovat to, co vás zlobí, co vás trápí a říkat tu aktivační větu zpočátku dlouhou a potom se to říká kratší podobě. Takže berte, že toto je velice jednoduchá pomoc. Když by se vám při tom konání chtělo buď plakat, nebo se řechtat, smát naplno, dělejte to prosím. Nezadržujte ani pláč, ani dech, je to důležité, aby se ty emoce vyplavily, aby ty emoční uzle, které tam jsou nashromážděné, aby se uvolnili, aby se právě ta emoční blokáda, ty bloky uvolňovaly právě pomocí pláče nebo smíchu. Takže nezadržovat, určitě se smát nebo plakat a potom postupovat a tuto techniku si provádět vícekrát po sobě a za sebou, než se vám uleví a budete se cítit lépe. Mějte se hezky a proťukávejte.